Takhle. Nemusíš jít okolo, nechoď okolo. To je to napsané. Ne, prostě tady okolo, pojď jenom. To je paket, co? A počkej, to poslední. Třeba. Počkej. Hej, tady! Tady on z korupce, ne? Tak. Podle mě to tak konstrukce, jak jsme na to lezli. Co ti to dáš? To je tohle, tady je cíl někde. Ne. A jo, cíl. A to jsme v cíli. A co tady? Je to, šnatý. Tata. A co tady? Ne, počkej, víš, na co je ta druhá mapa? Aby jsme je našli. To je pokračování. Aha. Ne, tak. Jsme v cíli! No, tady jako co? Nebo ti máme pojď. Zajasejte, zajasejte. Pojďte jasat.